Honzo von Solidarity je, že byl zavřen v roce 2002 na nejzávažnější škody. Česká republika dostala příspěvek ve výši 15 milionů eur na krytí výdajů spojených s likvidací následků povodní z června roku 2013. My jsme se v této věci přihlásili jako Liberecký kraj a pro Liberecký kraj v prvních dvou kolech byla udělená částka 15 238 135 korun. My jsme tu záležitost řešili, protože vždycky za ten kraj můžeme žádat, řekněme, my jsme v jedné části jsme příjemci dotace a v druhé jsme prostředníkem dotace, protože je potom postupujeme obcím. Řekli jsme, že nejdříve upřednostníme obce, města, že tím se budeme snažit nejdříve pomoci. Přece jenom něco jiného získat třeba 2 miliony pro menší obec, když to řeknu třeba obec Hamr na Jezeře, než 2 miliony pro Liberecký kraj. Tohle se podařilo, v současné době tady dostávají tyto obce částky na již realizované a již zaplacené stavební akce ve výši 4 276 041 korun. Liberecký kraj bude ještě třetí kolo žádostí, ještě všechny kraje nevyčerpají celkové prostředky a tam budeme jako Liberecký kraj žádat o zbývající alokaci, kde máme škody připravené v hodnotě 10,5 milionu korun. Jenom řeknu, Liberecký kraj získal v prvním kole 5 milionů 549 tisíc, takhle 51 korun jako žadatel. Na druhém kole jsme získali 5 milionů 549 380, čili na Liberecký kraj na škody bylo 6 milionů a pro obce jsme zajistili nebo přenesli prostředky výši 10 milionů a teďka bude to třetí kolo.